Tady se díváme na chrudimské staré nádraží. Takhle v dálce tam byla budova, ve které se prodávaly lísky. No a tady nástupiště. Tady ten dům napravo, tam byla opravna železničních vagónů, poměrně dost lidí zaměstnaných. Dneska tady zatím stojí nějaká červená budova. No a tímhle tím směrem jezdil vlak do Borohrádku. No a tady na druhou stranu, když bych sledoval koleje, tak bychom jeli na Heřmanův městec. To už je trať dneska dávno zrušená, tady už nic nejezdí. No a tady vlastně nebylo nic. Dneska je tady nějaké šťastné sídliště pro spousty lidí. No a tady místo krásného pohledu na Chrudim, tak vidíme nějakou zónu průmyslovou, spíše skladištní. No a všudy přítomný horkovod, který nás tady provází i na další stranu. Takže to samozřejmě tady taky v žádném případě nebylo.